Helena Patrizia Kubová, Gelaton July 4. Round. Změna směru. Thank you.
Lob, please. Cval, prosím. Vágto. Walk, please. Krok, prosím. Lobiš. Stop and back up. Zastavit, zacouvat. Aha, stop and leave arena. Druhá skupina, second group, 8 riders, 8 jezdců, will enter arena, jog on left hand. Nastoupí do arény klusem na levou ruku. To ne, mají zaměřený na jednu místo, nebo s ním mají. Barbara Lasno, Eliška Poláčková, Gabriela Boková, Lila Strauss, Zuzana Hrdinová, Leontina Tako, Tanko, Kitty Horváth, Zuzana Staňová. Sorrendet mondom, a sorrendezési sorrendjét. László Barbara, Poláčková Eliska, Boková Gabriela, Strauss Lila, Hrdinová Zuzana, Tanko Leontina, Horváth Kitty és Staňová Zuzana. So you can entry jog on left hand, takže klusem na levou ruku. Jelennek a lovasok, bal kézre ügetésbe kezdjék a nagyobornatokat. Barbara Lasno, Eliška Poláčková, Gabriela Pocová, Lila Strauss, Zuzana Hrdinová, Leontina Tanko, Kitty Horváth, a Zuzana Staňová.
Lung, please. Cvel, prosím. Vágta. Walk, please. Krok, prosím. Lépés. Turn around. Změna směru. Fordulás. Loup, please. Cval, prosím. Vágta. Jump, please. Kus, prosím. Ülés. Thank you.
Walk, krok. Lépés. És kérjük a lovasokat, hogy hagyják el az arénát. A můžete odejít z arény. Please leave arena. Tak ještě jednou prosím Gabrielu Mocovou. Mládeže, sixth place. Česká republika, Hana Hausterová, Jennifer Danit Queen. Místo páté, fifth place, Gabriela Mocová, Duck, Slovensko. Místo čtvrté, fourth place, Leontina Parko, Little Jack, Česká republika. Nám běží dat Gabriela, takže Gabriela má stužku za páté místo. Ještě jednou gratulujeme, bude se jí to hodit hezky ke koníkovi barevně. Pink, pink. Nyní třetí místo, third place, a patří na Slovensko díky Simoně Švajdové a Lucy. Druhé místo, second place, Matěj Poláček, Dream